Ahoj děti, probíráme stranu nadepsanou mě dvě a nyní se pouštíme do druhého cvičení. Má velice jednoduché zadání. Přečti. Budeme číst tento delší text s nadpisem Náš dům. Pojďme do interaktivního cvičení a text, čili ten článek, si připravíme. Náš dům. Pozor, dlouhá věta. Tady předložka, tady předložka. Takže se pořádně nadechneme a čteme všichni nahlas. Bydlíme v pěkném domě na okraji města. kromě nás tam žijí ještě měříkovi, přidechneme si, pan veselý a pan smělý se svou ženou. Pozor tady dohromady se svou a tady předtím a jsme si také mohli trošku přidechnout. Dlouhá věta, nádech, pozor na předložku. Ta si někdy zajde popovídat k naší mámě. Pán Veselý je umělec. Maluje krásné obrazy. Měříkovi mají dvojčata a psa ňufa. Někdy dovolí naší emně jít s ňufem do parku. Opět předložky. S ňufem do parku. Já si raději hrají s Vítou a Matějem. A to byl celý článek který jsme přečetli společně. Takže vás nyní poprosím, abyste přerušili video. Článek si ještě nacvičili, ale pozor, nezapomeňte se podívat ještě tady dole na otazník a odpovědět na ty otázky. Až si to všechno připravíte, tak po přerušeném videu se vrátíte. My si text ještě Přečteme a také si přidáme tady to interaktivní cvičení, kde prověřím, co si pamatujete. Takže, dejte se do čtení. Přerušte video. Výborně, ani na otázky jste nezapomněli. Než se pustím do čtení, tak si v textu označím místa, na která si dám pozor. Takže především předložky, pěkném na okraji a konce vět. No a tady je věta přes dva řádky, takže tadyhle bych si mohl přidechnout a klidně ještě tady na konci věty klesnu hlasem. Tak dále tady ještě. Se svou jsem zapomněl. K naší. Tady tečka. Tady pozor na tomto řádku. Máme dvě věty, takže tady klesnout a znova se tady musím nadechnout. Tak, tady až tohle a tady jsou zase ty předložky. A ještě máme Tady něco? Tak, tohle je příprava, no a nyní přečteme společně na hlas ještě jednou. Náš dům bydlíme v pěkném domě na okraji města. Kromě nás. Tam žijí ještě měříkovi, pan veselý a pan smělý se svou ženou. Ta si někdy zajde popovídat k naší mámě. Pan veselý je umělec maluje krásné obrazy. Měříkovi mají dvojčata a psa ňufa. Někdy dovolí naší emě jít s ňufem do parku. Já si raději hrají s Víťou a Matějem. Výborně. A teďka ještě ten otazník. Poznáš, který je náš zvonek? Je tady otázka, ptáme se, musí to být znát na hlase. Jak se jmenuje naše rodina? Tak, já si myslím, že jste to poznali z textu. Náš dům, tak tam ne, asi ne. Bydlíme v pěkném domě na okraji města, hm, tak to nic. Kromě nás tam žijí ještě měříkovi. Aha, takže tady jsou zvonky, škrtá měříkovi, protože tak se nemenujou. Pan Veselý, takže Veselý taky ne. A pan smělý se svou ženou, takže smělý taky ne. Hele, co tady zbylo? Zbyl tady zvonek Svobodovi. Takže toto je zvonek autora článku a jejich rodina se jmenuje Svobodovi. Výborně. No a na závěr, no sliboval jsem ještě interaktivní cvičení. Tak čtěte. Jak se jmenují dvojčata? Dvojčata se jmenují Vítě a Matěj. Jak se jmenuje moje sestra? Moje sestra se jmenuje Emma. Čím je pan veselý? Pan veselý je malíř. Kolik dětí mají měříkovi? Měříkovi mají dvě děti. Kdo si chodí popovídat k naší mámě? K naší mámě si chodí popovídat žena pana Smělého. Kde máme pěkný dům? Pěkný dům máme na okraji města. Kolik bytů je v našem domě? V našem domě jsou čtyři byty. Pochvala. Výborně. Takže jsme zvládli toto dlouhé cvičení a jsem rád, že jste někdo vydržel až sem do konce videa. Gratulace!